Dobrý den, přeju všem, dámy a pánové, dovolte, abych vás jménem obce Průlož, jménem všech pořadatelů přivítal na prvním ročníku dřevorubecké soutěže Prlovský drvář. Dovolte taky, abych mezi náma přivítal toho, který vlastně za všechno může. Tomáš Jančík, potles Průlož! Takže dobrý den, já vás všichni taky zdravím a doufám, že nám jde počasí a doufám, že si dnes všichni všichni užijete. Poprosil bych chlapy, aby se připravili, tak to je. Takže kluci, začneme první. Josef Polák, Martin Zavatý, Zdravka Rozborka. Oh,